get some tequila. Takže pozdraví, já vás vítám u další Lary. Nemám pocit, že by to bylo hodně dlouhá doba od té doby, co jsem natočila poslední díl. Připadá mi to jako normální rozmezí mezi díly. Já vás teda vítám po dlouhé době u Lary, už si moc nepamatuju, kdy jsme skončili, ale evidentně jsme vyslali ten signál nějakému tomu letadlu, aby nám pomohl. A teď ho budeme muset nějak přivolat, pokud si dobře pamatuju. Každopádně se vám strašně moc omlouvám. Každopádně se vám strašně moc omlouvám, že to trvalo tak strašně dlouho a cítím se fakt strašně, protože když jsem viděla, že je to jako rok a něco prostě, tak jsem měla chuť dát sobě facana, protože za tu dobu jsem myslela, že to budeme mít dotačený. Ale to vyřešíme, tady si vezmeme přesně tohle, ano, tady bude krásná miniatura, přesně Laro, ano, přesně tak, ano. A si pamatuju moji úchylku na miniatury. Mě na Sesku nebaví dělat miniatury, ale líbí se mi tady dělat ty fotky. Jo. Ne. Zapal a shiftem, podržením, jo, přesně tak. Ještě chviličku vydržte. Tak jo, jsem zpět. Já se podívám, jak to mám s celkově jako mapou, tak oddálit, protože já si nejsem, já si totiž nejsem jistá, nemám všechny tyhle ty věci, co bychom měli mít, tím pádem mi chybí určitě nějaký zkušenostní body, to je jasný. Každopádně myslím, že v nějaký tady ty části tak potřebuji brokovnici a tu fakt nemám, takže tak no, prostě uděláme tohleto a já se k tomu pak časem nějak vrátím, aby jsme měli nějaký body. Jak říkám, tu hru jsem hrála sama za kamerou, protože... Kryso? Puťa, en, jak se chytají krysy, to bych potřebovala nějaký tutoriál. Takhle. Tak. Dáme si krysku. A budeme pokračovat. Tady přiletěla nějaká vrána. Mi připomíná novýho šampiona z Louka. Jak se jmenuje Noxijský generál. V češtině, užij si to ven. Tak. Fajn. Nějak jsem zapomněla, co tu máme dělat, ale... Jo, přesně tohle. Tak jo. Já jsem tak ráda, že se hraju Laru, tyjo. A tu hru fakt mám ráda. A jak říkám, chtěla bych dotočit i ten Bioshock, celkově začít i Tomb Raider. The Walking Dead a tak. A jasný, a my to tady tak trošku podpálíme, tak doufám, že tu nemám nic hledat, třeba nějakou kešku nebo tak něco, protože jsem úplně vyšla ze cviku. No tak, Laro! Laro! Další možná miniatura. To je, pokazali to ty titulky. Myslím, že do miniatury dám ten obličej zklamanej, to je prostě úplně to nadšení a najednou úplně. Oh shit, na to nedělej si srandu, utíkej! Já si z toho dělám srandu, ale jako... Laro! Laro mě to chce zabít! Au! Já jsem umřela. Ne, do toho nepadej, to by tě bolelo. Ale. Tak, teď se sklouzneme takhle k tomuhle. Jo, Natko, to byl velmi chytrý nápad. Aha, ne, chytej se! Tak to by byl moment, kdybych si učudla. Jediná odměna za to jsou ty zkušenosti. No, Laro, tohle by taky byla hezká miniatura. Natko, zajímáš se jenom o miniatury? To je fajn. O, dobrý, tak máme aspoň tohle. Tak jo, šup, jdeme na to rychle.
Tady si trošičku zahraj za na Spidermana, ale tak to ti nevadí, ty jsi přece Lara. Tak, ano, přesně. Ne, run boy, run. Run, tu. Chyt se. Počkej, nelez na to. Tupaj zdržuješ. Laro. Cože, co to je za cestu, tudy jsem nikdy nešla. Teda mám pocit, že jsem tudy nešla, nevím. Komentování level Natka. Tak. Jako z tohohle bych se fakt zbláznila, kdybych... bázi, svatý bázi, nechte bázi. Chudák bázi. Chudák, to je nejdřív letadlo a pak baráky. To bude drahý. Ne. Are you... really? Já dám tý bouřce, tyjo. Těmhle těm hajzlům taky. Ne, já jsem zapomněla, jak se proti tomuhle bojuje! Jo, přesně takhle. Ale já potřebuji něco rychlejšího, jo, přesně tohle. Právě jste neviděli, jak jsem úplně levá. Ne. Žádný. Lara nikoho není. Lara má úplně levou lhářku, ano, hráčku. Tak. Teď to trvalo, tyjo. Já jsem vyšla ze cviku a opět jsem si nestopla čas, takže nevím, jak dlouho natáčíme, to je moc chytrý. A myslím si, že ještě takových 10 minut, jak by to mohlo být v pohodě. Tak. Toho nemůžu vybrat, teď měl zbraň, já to viděla, měl zbraň. Kterou upustil, myslím, ne? Minimálně jí měl. Nechceš zasnout tohleto, přesně, aby se ti líp běhlo a tak? Byla keška? Ne. O, opět tady máme krásný stanoviště, takže zaparkuj, brm. To mě mrzí. To mě mrzí. Ale Lara je šikovná, ona na to přijde, ona nám to všechno vysvětlí, já jí věřím. Tak, tady nemůžeme nic udělat. Takže prostě máme jenom... sbírku. No. Ok. Zvěna. Tak fajn. Takže jdeme zpátky do té vesničce. Vesnice, fuj. O, to je pěkný výhled. Co pak běž? Prostě jí nedají pokoj a furt se něco bude dít. Už. Bam. Ne. Je mi jasný, že tohle jsem mohla udělat už na začátku, ale chtěla jsem mít spek, který jsem nakonec neměla. O, lano, to je přesně to, co potřebujeme. Přesně tak. Strhni je, lano, strhni je, pojď. Jo, to byl mezerníkem vlastně, to si pamatuju ještě. A pojď, tahej. Někdo si chce zahrát s Larou? Protože Laru fakt moc neserte a ty už vůbec ne. No. Nehoř mi, prosím. Myslím, že bych měla jako v offscreenu trénovat, nebudu říkat, že ne. Barabim barabum. Ne. Dobře, fajn. Nebudeme brát luk, když mi to nejde.
což mě mrzí, neboť luk mám velmi ráda. A to přeskočíš. A schovej se ale, no taky. Ale taky mám, přesně takhle taky mám. V životě jsem neměla horší aim. Co? Natko, co to sakra děláš? Já končím s touhle hrou, jako. Co to dělám? Fajn, prostě... Zkusíme tohle. No. Tak. Prostě pojedu tu malou pistolku, no. Tak pojď, vystrč hlavičku. Tak. Dobrý. Ještě někdo? Jep, souhlasím. Jsme tak dobrý tým, Laro. My jsme zničili klace. To je tak smutné. No, úplně zázračný loot jsem tady teda nenašla. Ale to nevadí. Tak, může nám tohle nějak? Ano. Hop. Whee. Ty Lara je taková opička. Tak, tady něco máme? Ne. No, Laro, myslím, že jsi měla těžký den dneska. Jako zavolala si pomoc. Tu schodila bouře. On to přežil a nakonec ho probodli. Ty jsi byla uvázaná za nohu. Myslím si, že je docela normální pondělí, ne? Souhlasíte? Já myslím, že jako v pohodě. Souhlasím. Nějak vůbec se mi nechtějí hledat kešky a takovýhle věci, ale fakt jako... Ale budu muset, protože to k té hře velmi patří a pak... Se líbí je přece jen, že? Tak, tady je luk. A šípy. Šípy do luku, přesně. Dobrý, ale ono tady nic hledat nemusím, protože tady nic není. No, takže si vyhodíme dveře. Tohle je jinak super vychytávka, to potřebujeme v té vesnici, aby jsme se dostali k různým těm věcem. Takže tak. Česká vesnice, jo, už jsme vím. Tak. Tak. Them here, Ross. Hey, find another way. Mayday, the co-pilot just up a bear. Another pilot. 1-7-7-8. Hello, can you hear me? Got badly hurt when I landed and need a grenade. Is anyone there? Captain Jessup, do you read? I've deployed a smoke signal, please respond. Damn it, he can't hear me. I have to get to him. No. His signal's just over there. We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam. I can't just leave him out there alone. I need to get to him. Sometimes you've got to make sacrifices, Lana. You can't save everyone. I know about sacrifices. No, you know about loss. Sacrifice is a choice you make. Jak uskakujou ty titulky. To co se omlouvám, ale musíte si to stopnout, jestli si to chcete číst. Takže opět je tu nějaký další pilot a je tamhle. Takže tam se vydáme v příštím díle. Rod nás tam sice nechce pustit, ale Lara je Lara, takže tam prostě bude. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil a že jste rádi, že po dlouhý době byla Lara. A já se tady s vámi loučím zase někdy a zatím! Čau!